To trvalo. Kde je Lustig? Lustig zajat v boji s českými bandity. My sami. Ta holka jak zelinka. Nějako se mi nelíbí. Mně jo, pane Drnec. A což o to mě taky. Přijde mi, že to děvče marodí. Odkud pak jste, mládenče? Zadní Lhota. Severně od Makotřas. Pojďte. Není čas na výbavu. Hlavně, abyste se ve zdraví vrátili domů. Co to? No, čemu myslíš, že máme s sebou tyhle fidlátka? Všecky naše hlavičky by padaly. Tak v takové šlamastice jsem ještě nebyl. Mladej, vypadá jako princ. Když oni jsou zalezlí a léčivý nápoje. Už je zítra. Už? Toto uteklo. Počkat. Teď mi něco napadlo. Co kdyby se... A Drnec, proč vytaháte sebou ty vaše fidlátka? No proč? Aby nám je někdo neukradl. Já nespal celou noc. Co oni to tam dělají? Zpívají národní písně. A cože přitom dělají takový rámus? Asi tancujou dupáka. Aha. A dupáka je válečný tanec? Něco na ten způsob. Kuvo! Lamát, pojď se podívat. Tak pojď. Volejte sláva a pět dní se radujte. Zatancuj si s ní. Myslíte, že bych směl? Co by ne? Páni muzikanti, polku. No, Inu, ono je to těžký. Ještě včera nás chtěl připravit pokrk. S takovejma dá ten kamaráčov fušku. To je hezký zvyk, co tam u vás máte. Co pak tě bolí? Začíná to tady. A končí to tady? Tady taky.
teď myslí na trdlování, Lotrando. Inu, svět je malý a o náhody tu není nouze. Že jsme každý z jiné země, jiného náboženství, jiného jazyka, no a že to není rozumný. Ubrečela jsem ho.